Po úspěšném prvním pokusu vystavit své fotografie přímo na dlažbě Mírového náměstí v Litoměřicích otevřeli nyní členové fotoklubu Porta Litoměřice jarní galerii pod širým nebem. Nezvyklá výzdoba litoměřického náměstí opět zlákala k zastavení řadu kolem jdoucích. To náměstí je docela vhodné místo na prezentaci takovýchto záběrů, takže jsme se domluvili v kolektivu, že uděláme pokračování a máme to vlastně jako takový cyklus na téma Litoměřice a Litoměřicko, takže letos jsme zvolili téma jarní Litoměřicko. Téma poměrně volný, který má obsahovat celý tuto oblast Litoměřice jako takové a jeho okolí. A to téma v podstatě každý uchopil podle svého. Jsou tady v podstatě buď rostlinné detaily, nebo jsou tady krajní záběry, nebo reportáže ze života a co s ním souvisí. A tady byla výstava, byla demonstrace ohledně kalů, byla tady cyklistický závod juniorů. Takže to byla témata, které se týká Litoměřic a jeho okolí a proto jsme se na ně zaměřili. Zhruba se nasnímalo na tuhletu výstavu, jsme tematicky připravili a tak zhruba přes 500 snímků to bylo, vybralo se jich tady na těch 21 trámů kráde 42 fotek je tady. No. Vystavené fotografie bylo oproti minulé Open Air expozici možné zhlédnout pouze během jednoho dne. Skupina Porta Litoměřice, která čítá v současnosti 8 fotografů, ale uspořádá stejnou výstavu ještě v polovině července v Litoměřickém hradu.